Zde sedí a vítám u další série sportovního pořadu Nebuď dřevák, dej si tělák. Vidíte, není to jednoduché, ale tento týden se budeme učit základy skateboardingu. Momentálně jsem v Praze, v Holešovicích, jeden z novějších skateparků. Budeme se učit, jak se chovat v tom skateparku, jak se na ten skateboard postavit, čím začít, jak sjet první překážku, jak se nezranit hlavně. Budeme se učit taky základy v urampě, to znamená, jak se správně houpat, jak začít a jak přenášet váhu, protože je to hodně důležité, je to vlastně základ. A já už se na to těším, protože skateboarding je, nebo byl můj sport číslo jedna, je hodně náročný, ale to je to, co mě na tom baví. Takže doporučuji všem vyzkoušet a když u toho vydržíte, budete happy jak dva grepy. A když se nám zadaří, tak v neděli, když bude krásné počasí, tak si dáme i živáček. A já už vás nebudu zdržovat, uvidíme se zítra a zatím pá. A vidíte, že padat umím, takže ten základ mám. Než vpálíte do skateparku, co byste měli vědět, že tam určitě, že tam existuje určité pravidlo, jak se v tom skateparku chovat. To znamená, dáváme si přednost, jo? Jenomže tam nejsou žádné semafory, zelená, červená, ale logicky, když uvidím, že někdo jede na nějakou překážku, už tak nějak umím číst tu jeho dráhu, co si zrovna zkouší, tak mu logicky do té dráhy nevjedu. Protože on už se rozjede, jo, soustředí se na tu překážku a když mu tam vpálí někdo zprava nebo zleva a dochází k nepříjemným srážkám a abyste to eliminovali, tak musíte prostě ten skatepark takzvaně načíst, ty lidi tam sledovat a být neustále ve střehu, aby se nikomu nic nestalo. Neví to zejména hlavně děti, takže dávejte si na to pozor. A uvidíme se zase zítra, kdy už se budeme učit nějaké tričky. Navalím a mějte se krásně. Zdravé lidi. Dneska už jde do tuhého, máme tu skate a první sjezd překážky, takzvané tohle je bank. Jo? Když je něco nakloněné, takhle placaté, je to prostě bank a rozlišují se velký, menší, střední, takže si najděte úplně ten nejjednodušší. Musíte zvládat perfektně jízdu, jízdní vlastnosti, jak se skateboard zatáčí, všechno tady to už jsme probírali. A teďka jak ho skopnout dolů, že jo. Takhle si ho postavím, nakloním se na tu přední nohu, šup, jedu dolů, nezůstávám na zadní, jo, když zůstanu na zadní, tak mi to může podjet. Vzhledem tomu, že tenhle bank je úplně malinký, tak tam nic moc nehrozí. Takže základ, vyberte si fakt úplně co nejplacatější bank. Nebojte se toho, trošku se nahněte dolů. A je to tam, zůstaňte přikrčení, vždycky je lepší, když jste trošku takhle v těch kolenách takzvaně prostě měkcí. A pozor tady v tom bodu, nedávejte váhu moc na tu přední, trošku to rozložte, ať se tady nepřeklopíte. To je vše a uvidíme se zítra, kdy se budeme učit základy v urampě. Položím jemně a jedu. Zdravím lidi, vítám vám už u dalšího dílu, nebuď třeba dej si tělák. A pes mi tady přinesl šišku, vydržte. Dneska máme na programu skateboarding a základy urampy. Najděte si jakoukoliv urampu, kterou najdete. Může být klidně velká, může to být klidně vertikální rampa, ale ze začátku se učte jenom houpat dole. Samozřejmě jde tam dělat spoustu triků, jo, složitějších věcí, ale tohle je první level, který je hodně zábavný, musíte tam pumpovat nohama a jenom se učit houpat. Co se týká postavení nohou, klidně nechte na šroubech, nemusíte dodržovat základní postavení, na šroubech, rozjet se, vyjet na rádius, jakmile ztratíte rychlost, takovou tu energii, začne vás to táhnout dolů, okamžitě na přední nohu, otočit hlavu, jedu na druhou stranu, zase jsem v rádiusu,
na přední nohu, otočím hlavu a jedu. Zkrátka vždycky se navažte směrem dolů a nikdy nezůstávejte s tou váhou nahoře, protože když zůstanete nahoře, tak vám to podjede a hodíte máslo jako svině. To bylo vše, já se na vás těším zase zítra, mějte se krásně a čau. Zdravím lidi, dneska se naučíme další skateboardovou dovednost, což je manuál. Jde udělat i nose manuál, což jsou přední kolečka a tak dále, ale dneska zkusíme manuál, což jsou zadní kolečka. Doporučuji začít třeba doma na koberci nebo na trávě, na místě. Nemáte tam takový šok, není to pro vás takový šok, než potom na betoně. No a pak přejít do skateparku nebo někde na nějakou asfaltovou rovinku, kde nejezdí auta a vyzkoušet si to na místě. Jo, vyvažuju. Neměli byste se tady zlomit, aby vaše záda nebyly víc tady. Měli byste dodržovat takové písmeno T a takhle by se vám nemělo nic stát. Jo, pracuju hodně boky, je to trošku makačka. Vyvažuju a jedu. No a potom si to zkusit samozřejmě zajízdit, což je jednodušší, ale je to taky zároveň trošku víc adrenalin a tak dále. Takže zkoušejte, držím vám palce. No a pokud nám vydrží hezké počasí, tak se uvidíme v neděli na Očko Facebooku v 10.00, kde budou další nějaké skateboardové tipy a triky. Se na vás těším, zatím se mějte a já fičím. Čau. Zdraví lidi, vítám vás u dalšího... Zdraví lidi, vítám vás u dalšího dílu sportovního pořadu na Očku Nebuď dřevák, dej si tělák. Jak jste si asi všimli, tak venku už pořádně přituhuje, ale to rozhodně neznamená, že bychom nemohli cvičit venku. A co byste tak jako měli vědět, tak ta základní věc je ta, že se musíte udržovat v teple. Že neexistuje špatné počasí, ale jenom špatné vybavení. Takže pořádně se obléct, když ten organismus budete mít hezky v teploučku, zahřejete se, pořádně se rozcvičíte, tak vám vás nějaká zima nerozhodí. Zároveň tím trénujete i svůj organismus, imunitu a tak dále. Někdo se může dostat i na takový level, že se zahřeje, zahodí tričko klidně, cvičí nahý, ale musí vám být stále teplo. Takže každý to má nastavené jinak, udržujte svůj organismus v teple, cvičte venku, dýchejte krásný čerstvý vzduch, budujte si imunitu a buďte silní a zdraví. Uvidíme se zase zítra, kdy už budeme makat a ukážeme si nějaké posilování. Mějte se. A tím čau. Zdravím lidi, vítám vás u dalšího dílu Nebuď dřevák, dej si tělák. Dneska jsme opět venku, doufám, že taky makáte na tom, abyste mohli cvičit venku. Budujete si svoji imunitu a tak dále. A na programu máme dipy. Než přejdeme k těm klasickým dipům na bradlech, tak se musíme naučit, jak se k tomu dopracovat. Takže najděte si nějakou lavku nebo cokoliv. Já jsem si našel tady tuhle věcičku, hrazdičku, ruce co nejvíc k tělu, ramena, teda lokty, nedávat do stran, držet je za sebou. Taková zásadní věc, nepropadat se v ramenou, ramena od uší co nejdál a hezky jedu. Na koho by bylo i tohle těžké, můžete si ty nohy pokrčit, najít si třeba nějakou vyvýšenější lavičku a můžete si i takhle ubrat. Jo, až tohle budete zvládat, přejdeme na expandery, to si řekneme zítra a už ve čtvrtek budeme sázet dipy na bradlech. Těším se na to, zatím se mějte a čau. Zdravím lidi, zdravím vás, opět jsme na workoutovém hřišti, opět jsme venku, ano, je zima, no a co? A pracujeme na dipech, takže aby jsme se dostali k tomuhle, tak doporučuji expandery, navštivte například Intersport,
Hezky si to tady takhle šupnu. Hop. A jedu. Zase nepropadat se v ramenou. Hezky vytažený. Lokty u sebe. Nádech. A jedu. Šli by do toho dát i nohy. Je to lehčí, ale samozřejmě by vám musel někdo pomoct, nebo dostat se do tohohle je daleko těžší. No a postupně se toho expanderu budeme zbavovat, dávat si tam menší nebo lehčí, jak bych to řekl. A já už se na vás těším zítra, kdy pojedeme finální dipy a jdu si zřímnout, takže se mějte. Zatím čau! No to asi z rohlíku není, že? No, zdravím vás, finišujeme s dipama. Takový problém workoutových hřišť, že jsou ty bradla většinou moc vysoko, takže pokud máte možnost si na něco stoupnout, aby se tam zvládli vyskočit, tak je to lepší. Tyhle jsou taky vysoko, že jo, ale já jsem prcek. Každopádně snažíme se dostat nahoru. Už jsme si říkali včera, jak se naučit s expanderem. A dneska jdeme do plných, takže rozhodně se tam nějak nehoupejte, když budete provádět ten cvik. Ať to vypadá, jako byste spolkli pravítko. Ať se tam nějak jako... Nebo nějak dopředu, dozadu. Ať se tam nehoupejte, krásně se zafixujte. Lokty u sebe, jo? A jedu. Nádech. Výdech. No a k čemu je to dobré? Pak můžete přejít třeba k L-situ. Abyste měli krásně větší výdrž a pořádné tricáky. To je pro dnešek vše, já doufám, že vám to půjde. Makejte na sobě, nebojte se počasí, pořádně se oblečte a drčte to, co to jde. Čau. Zdravím lidi, doufám, že makáte na své imunitě. Hezky dýcháte, hezky chodíte ven cvičit. No a když už jdete cvičit na workoutové hřiště a spoustu lidem to tam třeba jde hodně dobře, tak nenechte se tím rozhodit a takový základ, co byste měli dodržovat, tak nepřeceňovat vlastně ty své síly a netlačit tam zbytečně 10 hybů nebo různých opakování, když vám ta technika zkrátka nejde. Takže dodržujte techniku a vždycky se snažte přemýšlet, jak si pomoct. Jo? Takže už jsme tady měli expandery, doporučuji, v Intersportu mají. A taky můžete zvolit tu překážku, dát třeba nohy na zem a udělat ten daný cvik s nohama na zemi. To je vše. A taky doporučuji s sebou nosit ručník. Teďka na zimu už jak přituhuje, tak si to vždycky hezky utřu tu hrázdu, ať mi to neproklouzne, ať se nezraním. Zápěstí a tak dále. To jsou takové základní pravidla workoutového hřiště a já už se na vás těším v neděli na očko Facebooku v 10.00. Doufám, že budu mít dobré počasí a něco dalšího si ukážem. Čus!